Malíř Kristián Kodet oslavuje výstavou na Novoměstské radnici své životní jubileum 70. narozenin. Jsem to pojal tak, že oni byli tak laskaví, že mi propůjčili tu galerii a já jsem vystavil svoje nejnovější obrazy a při té příležitosti byla velká oslava. No. Tahle ta galerie se snaží každý rok mít nějakou velkou výstavu, řekněme, významného a známého malíře, takový ten hlavní moment. Loni to byl Tomáš Bím, letos to Kristián Kodet, takže ta spolupráce vznikla vzájemnou dohodou, kdy my jsme stáli o tu výstavu a mistr Kodet stál o to vystavovat na Novoměstské radnici. Ve své malířské tvorbě jde Kristián Kodet ve šlépějích svého dědy, sochaře Emanuela Kodeta a otce, sochaře Jana Kodeta. Víte, můj otec jako mě vychovával takovým způsobem, že já jsem třeba vstával v 11 a měl od 6 hodin od rána namodelovanou sochu. A já jsem se trhnul, protože mě zajímá barva a takže jsem začal malovat a už jsem u toho zůstal. No. Jsem na něj pyšná, protože se mu podařilo k 70. nám udělat nový soubor téměř, protože ty věci, co jsou tady vystavené, tak jsou nejpozději 15-16 rok, že? Takže jsem moc ráda, že se mu to povedlo a že má všechno tak, jak chtěl, že to je důležitý pro něj. Já do toho dávám všechno a věřte tomu, že každý obraz má svý specifikum. No, je tady pár obrazů, který už neprodám, jo? Který jsem si oblíbil. Výstava se koná až do 16. září v galerii v přízemí Novoměstské radnice. Otevřeno je každý den, kromě pondělí.